Tak já tady vítám dalšího našeho speakera, Martina Staňka, ahoj. Ahoj. Hele, ty budeš mít prezentaci o no-codu nebo o objednávky bez v podstatě kódu, což nás možná frontendáky může trochu děsit. Tak jaký ty máš zkušenosti s no-code webem? Jo. No, já v podstatě spolupracuju a vedu tým vývojářů v Solid Pixels, což je český produkt na vytváření webových stránek přímo právě pomocí interaktivního rozhraní, což se dá říct, že je vlastně, no, je to kompletně bez kódu, čili víceméně pracuji na produktu, který do téhle kategorie přímo spadá. A dá se udělat nějaký jednoduchý objednávkový formulář třeba pomocí Google formuláře? Určitě jo, je to i přesně ten case, který chci dneska ukazovat a je to víceméně, bude to ukázka taková poměrně jednoduchá, ale chtěl bych na tom i demonstrovat to, že se to dá libovolně rozšiřovat a díky právě těm nově vznikajícím nástrojům, který se postupně etablují právě v tom světě webdesignu, tak je možný vytvořit i poměrně komplexní funkcionalitu, na co si vzpomenete, je to možný integrovat s jinýma nástrojema, je možný posílat SMSky, notifikace na mobily, je možný dělat mnoho věcí, které by tradičním postupem vývoje třeba zabraly opravdu hodně energie a hodně času. Samozřejmě pořád je tu prostor pro klasickou vývojařinu, i vývoj na míru, i jakýkoliv další tyhle ty věci, které doteď fungovaly, ale vkrádá se sem úplně novej obor a myslím si, že brzo tady bude spousta technicky laděných lidí, kteří budou vlastně takový webmakeri, jo? Že budou vytvářet pomocí existujících nástrojů úplně nový komplexní řešení, který třeba do té doby by bylo velice těžký postavit jenom s nějakým týmem vývojářů. Protože ono de facto, když už dneska má člověk třeba restauraci, tak je pro ně jednodušší si to naklikat, já nevím, ve webnodu ten svůj webík, než platit za profesionální web, že jo? Protože pro něho je to asi, nebo luxusní restaurace si to dovolit asi může, ale nějaká jednoduchá restaurace, to je pro ně asi úplná zbytečnost. Záleží na situaci, na velikosti toho podniku, na jejich potřebách, přesně na jejich jako obratech. Záleží na hrozně moc věcí, ale právě ta příležitost udělat to i bez jakýchkoliv nákladů navíc a třeba za jedno odpoledne je velice jako zajímavá a lákavá, je zajímavý se na to podívat zblízka. A chtěl bych začít tím, že bych navázal teda na tu úvodní diskuzi. Vlastně s nástupem těch no-code aplikací je možný postavit funkcionalitu, kterou by tradičně zabralo klidně několik dní. A dneska bych se chtěl podívat na to, jak je možný během chvilky spustit jednoduchý objednávkový proces kompletně vlastně v jednom člověku bez programátora. A pojďme tady do toho. Na úvod bych chtěl trošku jenom se pobavit o tom, co vlastně to je no-code. Je to poměrně, řekněme, nový termín, ale neoznačuje vlastně skrze nic novýho. Je to souhrnné označení pro aplikace, které umožňují vlastně skrz interaktivní nějaký uživatelský rozhraní vytvářet docela komplexní funkcionalitu, ať už to jsou kompletní webové stránky, různé integrace, manipulace s datama, exporty do reportingu a podobné věci. A to s minimální potřebou psát jakýkoliv kód. Samozřejmě není to úplně přesný ten no-code, jo? Je to trošičku zavádějící, protože nějaký minimální technické znalosti pro to musíte mít určitě. Samozřejmě pro vývojáře nebo pro kodéry nebo pro vyloženě technicky zaměřený lidi je to o to jednodušší s těmi nástroji pracovat, protože vlastně umí pracovat s API, umí pracovat, ví, co jsou to webhooks třeba, jo, a umí zpracovávat hlavně webové formuláře. To znamená, že ta výbava je vlastně nutná pro to, aby s těmito aplikacemi šlo nějak efektivně pracovat.
A vlastně stejně jako responsivní web design existoval dříve, než se mu tak začalo reálně říkat, tak no-code existuje už jako mnoho let, vlastně od té doby, co začaly vznikat nějaké aplikace, webové aplikace, které realizovaly nějakou konkrétní potřebu. Řekněme, já nevím, zasílání newsletterů, jo, co se týče třeba MailChimpu, nebo chat, jo, který je možný nasadit na webové stránky, nebo spoustu dalších aplikací tohoto typu, jiný mailové aplikace, komunikátory další, integrace a podobné věci. Nebo i třeba zpracování dat a reporting dat. Čili všechno tyhle ty aplikace do toho odvětví spadají, co teďka v posledních letech vznikalo jako poměrně nový přístupy, jsou aplikace, které se snaží spojovat všechny tyhle ty aplikace dohromady skrz třeba API nebo skrz webhooks a podobné technologie. A to je, si myslím, jako hlavní síla třeba současných aplikací, které tohle to umožňují. K čemu je to teda dobrý? Jo? Tyhle nástroje. První je ta integrace určitě. Integrace a automatizace. To jsou nástroje typu Zapier nebo Český Integromat, který budu v té ukázce ukazovat, nebo Parabola. Jo? To jsou nástroje, které umějí automatizovat nějaký workflow, přejmout data z jednoho systému, transformovat je třeba a vlastně exportovat je do jiného systému. Díky tomu jste schopni, jenom díky tomu, že obě aplikace mají API, tak je nějak integrovat a je v tom velká síla a velké možnosti v tom, co se s tím dá ve výsledku udělat. Další jsou určitě komunikace. Jo. Skrz webové aplikace jde zasílat SMSky, notifikace na mobil, do Slacku a podobné věci, bez toho, aniž by to bylo nutné programátorsky integrovat. Další veliká oblast je práce s daty. Jo. Export dat do nějakých reportovacích systémů, ať už je to Google Data Studio nebo i jiný systémy. Exporty dat do CRM systému zase pro další zpracování. Nebo i vlastně vytváření komplexních webových stránek, úplně kompletního řešení, což je třeba případ našeho Solid Pixels, nebo Webflow, nebo právě i třeba Webnode, který dělá i stránky třeba i zadarmo. A těch oblastí je mnohem, mnohem víc. A dneska bych vám chtěl vlastně ukázat, jak jde během krátké doby rozběhnout nějaký základní objednávkový systém s pomocí Google Forms, Google Sheets, slepený je to dohromady Integromatem a e-maily obstarává Gmail. Co mě k tomu vedlo, bylo hlavně teďka ta situace s tím, že hodně lidí v současné době řešilo třeba výpadek i příjmů. Jsou to lidi, kteří tradičně nebyli online a neprodávali online a najednou potřebovali okamžitě na to reagovat. To byly typicky situace, kdy nemají čas řešit, poptávat agenturu, která by jim udělala řešení na míru, nemají čas studovat, co by na webu mohli použít za existující hotové řešení a ještě za něj platit, ale chtějí to prostě okamžitě. A v této situaci je i jednoduché řešení vlastně jako to správné a plní ten svůj účel. Čili mým cílem bylo najít takovýhle exempl a pojďme teda se podívat na konkrétní případ. Já jsem si zvolil jako ukázku, říkal jsem si, že třeba taková pekárna by mohla chtít prodávat prostě nebo přijímat objednávky online, aby dokázala vykrýt třeba nějaký výpadky při běžným provozu. A základní scénář začíná u nějaké objednávky, takže nějaký formulář a Google formuláře umožňují si skrz běžný grafický rozhraní naklikat velice jednoduchou objednávku. Jo, do té objednávky jsem zahrnul nějaké možnosti, který si můžu interaktivně přidat, co mě tam podle potřeby, co potřebuju. Do slovců jsem si uvedl počty, protože je to jednoduchý způsob, jak jenom zakliknout, o kolik mám zájem. A v druhém kroku objednávky už jenom vyplním nějaký jméno, e-mail pro zaslání potvrzení, protože samozřejmě chci vědět, že ta objednávka bude zpracovaná, plus
tom vyzvednutí, protože samozřejmě je třeba tam nějaké omezení, že nedokážu zpracovat objednávky v kratší době než třeba, nevím, jednoho dne dopředu. Tak tohle je nějaký základ. Když jsem o tom uvažoval, tak mě napadaly další samozřejmě věci, co třeba dát tam adresu a rovnou můžu s pomocí nějakého rozšíření pro Google Forms si vymyslet, že mi to bude rovnou z Google Map získávat vzdálenost třeba od té pekárny a můžu určitě i třeba obstarat to, že řeknu, že doručuju do 10 kilometrů a budu mít v podniku někoho, kdo sedne do auta a prostě ty objednávky rozveze. Takže i takováhle možnost tam určitě jako je realizovatelná. Čili první krok, mám tady nějakou objednávku, Google formuláře umí standardně ukládat do nějakého Google Sheetu, čili to je nějaký první krok. Samozřejmě ta objednávka jako taková v tom Google Sheetu mi ještě nepřišla třeba, že by byla pro mě tak užitečná, nemá žádný stavy a podobně. Čili tady už přichází na řadu nějaká integrace s dalšíma službama nebo nějaké obohacení těch dat. Čili pokud zadám objednávku, přecházím do Integromatu, což je vlastně to řešení, které mi spojuje všechny ty služby dohromady a mám tady nějaký základní scénář, který dělá to, že z Google formulářů, kde si nakliknu jednoduše, co chci, z jakého formuláře, co chci načítat, mám tady nějaké spojení, kde jsem samozřejmě povolil sdílení dat a podobné věci. Načítám si z těch odpovědí, z toho daného listu data a exportuju je rovnou jednoduše do Google Sheetu, kde mám zase nastavený další parametry, jakým způsobem se mi to má transformovat. Čili dělám to, že si přidávám do objednávky nějaký stav. Integromat mi rovnou nabízí ty políčka, které při odeslání té objednávky jsou zahrnuté v té odpovědi a já si to do těch sloupečků jednoduše přidám jako tagy, popřidávám, co potřebuju. Výsledkem je to, že mám nějakou tabulku, ve které mám trošičku transformované objednávky do jiného pohledu. Mám tu nějaký stav té objednávky, mám tu seskupený ty položky podle nějakého typu, aby se to třeba líp tomu dotyčnému četlo. Čili první krok nějakým způsobem přijmout tu objednávku už mám a teď potřebuju tu objednávku nějakým způsobem dál zpracovávat. Řeknu si, asi teda potřebuju poslat teda nějakou notifikaci nebo nějakou informaci tomu zákazníkovi o tom, že tu objednávku jsem přijal, čili stačí do toho scénáře si přidat komponentu, která se jmenuje router a tím routerem zařídím to, že si ho připojím do toho procesu příjmu toho IT objednávky a jenom si přidám, řekněme, nevím, Gmail, vyhledám si Gmail, přidám si Gmail, dám odeslat mail a přidám si nějakou možnost odesílat maily. Napojení už na to mám, komu to chci poslat, jednoduše najdu si, kde mám e-mail v rámci těch atributů, vložím e-mail, přidám e-mail, dopíšu si tělo, předmět a nějaký obsah a mám připravený vlastně automatickou odpověď po příjmu objednávky. Zároveň by se mi líbilo například, že bych chtěl, aby mi to rovnou notifikovalo mě na telefon, čili mám tady nějakou připravenou napojený svůj telefon a to mi zařídí, že ta objednávka zároveň mi vyskočí i na mém telefonu. Uděláme teda rychlou objednávku, jenom abychom to demonstrovali. Chci, dejme tomu, 2 chleby a něco na snídani. Vyplním klasicky pár údajů objednávky. A odešlu. Mám tady jenom čistě nějakou zprávu. A já ten scénář nemám zatím jakoby puštěný kontinuálně,
čili teďka si ho vlastně ten scénář jenom ručně pustím, abych viděl, že to proběhlo, že jednorázově se ho pustím a jo, a vidím, na telefon mi přišla notifikace o tom, že mi přišla objednávka. A těch možností, jak to dál posílat dál, transformovat data, filtrovat data, je prostě docela nepřeberné množství, takže tohle je třeba jenom základ, který mi přišel zajímavý. No a teďka přichází ještě ta druhá část, a to je vlastně zpracování té objednávky, čili někdo interně tu objednávku vyřídí, zpracuje, a ty to mám nastavený velice jednoduše, že prostě napíšu OK a mám druhý scénář vlastně v Integromatu, který dělá to, že jenom sleduje změny v tom Google Sheetu live a ve chvíli, kdy nastane dokončení objednávky, odešle mail. Čili přišel mi mail, děkujeme za nákup, doufám, že vám bude chutnat. Jo, tohle to je prostě jakoby druhá část vlastně splnění toho objednávkového procesu. Samozřejmě nejsou tady ještě zahrnutý do toho platby třeba, a to, což je určitě zajímavý téma, a bylo by určitě dobrý zkusit, já nevím, třeba napojení na Stripe a podobné věci. Určitě by to šlo udělat. Dokážu si představit, že by se to napojilo na Stripe, odeslal by se tam požadavek nějaký na platbu a případně tomu klientovi by se to poslalo do mailu s nějakým odkazem a podobně. Nějaký takovýhle řešení si dokáže představit. Takže tohle je takový jednoduchý úvod do toho, jenom co jde velice rychle. Řekněme, tohle jde naklikat během hodinky. Samozřejmě ta učící křivka nebo to množství času jenom zjistit, jak ty objekty v těch aplikacích spolu fungujou. Nějakou dobu to zabere, ale musím říct, že třeba pro nějaký jako menší podnik živnostníka nebo pro nějaký jako malou firmu, to může být jako velice rychlý nástroj, jak se dostat do prodeje online. Čili tohle je ode mě rychlá ukázka a díky za pozornost. Já se tě zeptám, Integromat tady už je předpokládám dlouho, že jo? Určitě to několik let, já samozřejmě s nima nějak více spolupracuju, takže úplně nevím, ale zaznamenal jsem je minimálně loni, jako poprvé. Ale předpokládám, že aktuálně to využití toho Integromatu v té současné době je předpokládám mnohem větší, že jo? Jo, jako ono je to celosvětový nástroj už teďka a je, co jsem pochopil, já jako jsem první začínal s Parabola HQ, což je strašně pohodlný nástroj, byl jsem z něho úplně nadšený, takový ten wow efekt hned na začátek. Akorát ten je hodně technický, to znamená, že napojit se na API, přijmu JSON, ten JSON musím sparsovat, všechno to naklikám v tom rozhraní, jo, ale už je to takový hodně technický. Tady jsem zvolil ten Integromat, protože je to český nástroj, takže jsem si říkal, že i třeba pro nějakého cílového klienta by to bylo snažší s ním pracovat. A co jsem pochopil, tak umí daleko víc toho dělat. Vlastně já jsem ani, myslím si, nezačal vůbec objevovat ani, co všechno tam jde možný. Tam jsou nějaké jako možné vytvářet si vlastní datové struktury, nějaké datové sklady, napojovat různý typy zařízení. Jo. Jako těch možností je tam, si myslím, nepřeberně a je to dobře vidět na nějakých templatech scénářů, který oni mají k dispozici. Takže určitě pro mě to bylo jako zajímavá služba. Trošku pro mě bylo těžké se do toho dostat. Ten začátek byl trošku drsnej, ale určitě těch služeb tohohle typu je víc a bude jich pořád víc a budou třeba specializovanější. Mm-hmm. Tak teď jdem na dotazy z publika, když to tak nazveme. Hele, Václav Kionka se ptá, nevím, jestli to přímo otázka na tebe, ale určitě odpovíme ty, já a někdo v chatu určitě, že jeden z prvních no-code webů, co jsme používali, si pamatuju Blogger. Co ty, co já a co diváci? Takže co ty? Hele, já jsem
První no-code nástroj, který jsem používal, byl Microsoft FrontPage. A bylo to asi před 17 lety možná. A pak jsem na ně trošku zanevřel, možná i vlivem tohohle nástroje. A začal jsem kodit weby, že jo, od nuly a klasicky tak, jak to má každý koder prostě rád. A vlastně jsem se k tomu vrátil až teďka. Jo, až teďka třeba za poslední 4 roky, kdy mi to začalo dávat zase smysl, protože ta technologie prostě dospěla do úplně jiné fáze. Jo. Dřív to prostě nebylo ready, ta technologie byla úplně příšerná, interakčně, uživatelsky prostě to fungovalo příšerně, když to dneska už ty nástroje opravdu dokážou divy a zároveň se s nimi dobře pracuje. Takže proto vlastně jsem s tím začal, takže to mezidobí, kdy existovalo spoustu jiných nástrojů, třeba já nevím, blogovací různý jiný nástroje, Tumblr a tak, tak s tím jsem já vlastně nikdy nepracoval až teďka. Já právě vzpomínám, já jsem byl tak trochu seznamák, takže já si pamatuju, myslím, blog na Seznamu nebo někde tam jsem používal. Mm-hmm. A to je určitě otázka jako do Davu, co vy jste používali jako první takovou no-code službu, tak nám to hoďte do komentářů. A podíváme se na další otázku od Tomáše Kouta. Jestli jsou nějaký významnější rozdíly mezi integrátory IFTTT, Zapier a tak dál? Určitě jo. Rozdíl nejčastější, co jsem narazil na to, je míra toho, kolik technických znalostí člověk potřebuje na to, aby ho mohl užívat. To znamená, že některé nástroje teďka si asi nespomenu, Clayrun se jmenuje, ten jeden nástroj, tak ten vyloženě umožňuje psát uvnitř i nějaký vlastní funkce, jo? Že v tom kroku je možný, že si jako programátorsky dopíšu vlastní funkci, která nějakým způsobem s tím předchozím krokem pracuje. Čili to je jako jeden přístup, že vlastně to jenom jako vylepšuje nějakým způsobem ty možnosti, co ten cílový člověk, co s tím pracuje, má. A pak jsou nástroje typu třeba ten zrovna Integromat, který se snaží o to, tohle odstínit a dělat to všechno stylem klikám, plus možná ty funkce tam nějaký mám, ale stejně pořád jsou takový jako klikací spíš. Čili tohle je asi největší jako rozdíl z mýho pohledu toho uživatelského. A pak je to samozřejmě množství těch integrací. Jo. Některé nástroje se snaží spíš být jako univerzální, a ty integrace se tam dají spíš jako naklikat pro každý nástroj zvlášť a některý je mají předpřipravený už dopředu a jenom je konfiguruje člověk skrz nějaký nastavení. Takže to je asi tak ten největší rozdíl. Mm-hmm. Tak tady máme 2 otázky od Martina Michálka. První, jestli si umíš představit i jednoduchý e-shop s košíkem dělaný tímhle způsobem a jestli nastíníš zhruba postup. Jo. Ještě nedávno bych řekl, že ne, kvůli jako mnoha důvodům. Už pomalu začínám si i pomalu si dokážu představit, že by i třeba e-shop v tom šel udělat. Nicméně jako velice samozřejmě složitě a už je to přesně možná příklad toho, kdy zase začíná se zneužívat možná ta představa, že si to pospojuju z různých jiných nástrojů k tomu, že se snažím vytvořit komplexní funkcionalitu, kterou není možný dosáhnout. Takže jednoduché určitě jo, ale vytvářet na tom e-shop bych asi jako nedoporučoval už kvůli jednomu argumentu a ten já používám poměrně často. Vlastně zatím bych určitě nikdy nezapojil ty nástroje do nějakého procesu, který je úplně jádro mýho biznesu. To znamená, pokud je jádrem mýho biznisu prodej, tak bych určitě jako do toho nechtěl zapojovat 5 nástrojů, kdy pokud mi 2 ty nástroje nebo i 1 nástroj z té řady nějakým způsobem vypadne, může, já nevím, zkrachovat, nebo může mít výpadky, nebo může cokoliv, tak mi naruší vlastně můj primární nějaký proces, jakoby obchodní. Takže to bych určitě nedoporučil, ale jako supportní prostě rychle otestovat, jestli něco funguje, nefunguje,
vyzkoušet to a pak třeba vybrat řešení, který mi stabilně dodá tu stejnou službu, tak to mi přijde úplně skvělý, jako skvělá volba. Mm-hmm. A potom teda Martin ještě píše, že si zkoušel kdysi s Integromatem hrát, ale na jednoduchý pokusy to bylo pro něj hrozně složitý. Tak jestli máš tip, odkud s tím začít, co nastudovat, kde se učit? Hele, tohleto určitě myslím si, že i vlastně oni sami s Integramatu s tím trošku bojují, protože vlastně tohle vysvětlit lajkovi je velice těžký, když to vlastně spolehlivě rychle nedokáže absorbovat i vlastně profesionál v oboru. Jo, já, jak jsem říkal, jo, já než jsem vlastně pochopil, jak některé prvky v tom pracují, tak jsem z toho byl jako vlastně nešťastný chvilku. Ale zase potom, když si vzpomenu, jaký wow efekt jsem měl, když jsem začal pracovat s parabolou, tak díky tomu právě, že jsem měl ty technické znalosti, jak věci fungují, tak oni právě se nesnažili tolik o to udělat to uživatelsky všechno klikatelný. A i díky tomu jsem z toho měl ten, jako ten skvělý pocit, že to odbaví za mě tu práci, kterou by mělo. Čili určitě já jsem těžil samozřejmě z dokumentace nějaký, kterou oni mají, nějaký tutoriály a nějaký základní pojmenování všech možných jako těch konstruktů a těch objektů, které tam využívají. Ale i tak to bylo těžký. Dokonce jsem i napsal na podporu, což jako v mém případě je úplně, že jsem si říkal, ty jo, píšu na podporu, to je jako jednou za 5 let. Nakonec jsem musel, protože jsem vlastně se dostal do situace, kdy jsem taky jako nevěděl to řešení. A jako určitě je to pro ně taky téma. Věřím tomu, že si s tím taky lámou hlavu, že to nedokážou někdy vysvětlit, protože se tady dostáváme do oblasti, která je jako poměrně složitá, hodně technická, ale zároveň je tam cíl udělat to tak, aby to vypadalo netechnicky. Takže ty nároky na UX a na copywriting a na prostě tutoriály a různý jakovýhle supportní materiály, tak ten je tam velký. Ten tlak je na ně určitě velký.